Starý, vítám, jsem Petr Bravenec, jsem z firmy Hobrasoft. Jsem tady s kolegou Tomášem Hoffmanem a s Filipem. A budu vám přednášet do databáze Couch.db. Tam máme odkaz na stránky, na těch stránkách už ta přednáška je. No, prostě, já jsem spisovatel, takže já jsem si to už někdy před 2 měsíci napsal. A dneska jsem to konečně zveřejnil, měl jsem tu příležitost. Je to teda moje první prezentace, ťukal jsem to v nějakém LibreOfficeu. Doufám, že mě ta technika nesklame, nikdy jsem nic podobného nedělal. Takže, jak jsme se ke Couch.db dostali? On mi tak jednoho dne zavolal jeden zákazník a povídá: já mám 2 prodejce, jeden je na Urale, druhý je ve Vladivostoku, občas se sejdou v České republice a potřebují sdílet data. Tak mu povídám, to je jednoduché, tak nainstalujeme někde nějaké síťové CRM-ko a tam si to ťukají. Nebo to můžeme dopsat do vašeho webu. A on říká, no jo, a to je problém, to nesmí být pro web, oni tam nemají připojení na internet. To je takové místo na světě. Ano, takových míst je spousta. Kluci říkají, že to i na Slovensku tak funguje. No, takových míst je spousta. Buď tam to připojení není, nebo je pekelně drahé, anebo to nejde. Tak jsem říkal, jako sorry, ale to neumíme sdílet, že to bez internetu prostě ne. Tak on zajásal, říkal, to jsem potřeboval slyšet, oni mě furt otravují, oni furt po mně chtějí, a to nějak vyřeším. A teď mám argument, proč to nejde. Položil telefon, já jsem nad tím přemýšlel, mně to teda přišlo jako docela rozumný argument, docela rozumný požadavek, takže jsem nad tím přemýšlel, hledal jsem na internetu a narazil jsem na databázi Couch.db. Co jsme s tím nad tou databází udělali? Pro toho zákazníka jsme poskládali nějaké CRM-ko, které teda funguje nad tou databázi Couch.db. Největší instalace teda je u nás ve firmě asi na 6 PCčkách. Máme v tom úkoly, kontakty, výkazy, poznámky k různým projektům, co děláme pro zákazníky, podklady pro fakturaci. Většinou to je teda na PCčkách nebo na notebookách. Jedna ta instance databáze je společná na serveru. A to máš jako 6 samostatných jako instancí, nebo je to... 6 samostatných instancí. Jo, jednu mám tady k notebooku, jednu mám v pracovním počítači, něco má kolega, jo, něco mám na nějakém virtuálu na zkoušení v Windows. Jo, a ta databáze, ona je fakt rozložená přes těch 6 PCček. A oni se synchronizují někdy se to synchronizuje, tak. Mm-hmm. Jo, když je možnost, tak se to se synchronizuje. Jedna ta instance i na serveru. Ten server, to je jediný bod v té celé síti těch databází, těch instancí, který má pevnou URL a ještě z toho čerpá www server. Máme nějakou zákaznickou sekci tady k té aplikace. Já na fakturu napíšu jenom odkaz URL adresu, kde ten zákazník najde kompletní podklady pro tu fakturu. Jo, co na té faktuře je. Tu databázi takhle se synchronizuju jednou týdně, když jdu někam s notebookem ven, tak si to před tou cestou se synchronizuju, až mám data. Druhá věc, co s tím tak většího děláme, nějaký komunikační systém pro zdravotnická zařízení, pro nemocnice. Ta databáze se velmi snadno nastavuje, to stačí nainstalovat a ona funguje. No, tak proto jsme zvolili tady toto. A má to pružné schéma, není tam... Každý ten dokument může vypadat jinak. Samozřejmě spousta věcí, co z Couch.db neděláme, tak nemonitorujeme s tím fotovoltaické elektrárny. No, jinak fotovoltaické elektrárny monitorujeme, ale rozhodně ne v Couch.db. Na to se to nehodí, nemá to referenční integritu. V těch fotovoltaických elektrárnách se zhromaždí obrovské množství dat, to jsou stovky milionů záznamů. Dělají se nad tím poměrně složité statistiky, takže na to Couch.db není. Nehodí se ta databáze, když potřebujeme stejná data. Typickým příkladem je účetnictví.
jednomu účetnímu to je celkem jedno, ale ono by se účetnictví špatně dělalo, kdyby měl každý účetní nějakou vlastní instanci, té databáze, jo, v prostředí, kde je každý účetní úplně mimoň, se pracuje špatně. Nedá se tam zabezpečit v takovém prostředí nějaká spojitá řada dokladů třeba. Takže tam bych asi tu CouchDouble nevolil. Zase na druhou stranu si říkám, třeba by to šlo, já už jsem viděl účetnictví poskládané i na FoxPro, tak nevidím, proč teda CouchDouble. Tam se začínalo taky, jo? Jedno na tisíci lety. CPI 3 se začínalo. Tak, kdy tu databázi CouchDouble použít? Já nevím, jestli se vám to stává. Mně se to stává velice, nebo stávalo velice často, teď už s těma databázema tolik nedělám. Klasicky, ono se to stává velice často, takže ono to má i vlastní název, anti-pattern, entity, attribute, value. Tady je to ukázané na datech z fotovoltaické elektrárny. Zadělová pizza? Jo, zadělová. Kontrolu dvě mám objednané ještě šuklevy a ještě někdo má? Tady. Jo, tak to se dobře. No tady, kde to ukážu z fotovoltaické elektrárny. Na té fotovoltaické elektrárně je typicky spousta různých zařízení. Dvě takové zařízení, střídač, na kterém se měří napětí, proud a nějaké čidla, které měří osvit, teplotu. Těch zařízení je spousta. Kdybych to cpal do klasické databázové tabulky, tak tam mám 100 různých sloupců pro 100 různých zařízení, co na té elektrárně je. Jako programátorovi mi to přijde takové nějaké neelegantní, takže zvolím 3 tabulky. V jedné tabulce je záznam, prostě udělalo se měření tehdy a tehdy. Je tam číslo záznamu, no potom je další tabulka, kde je ten klíč, prostě číslo záznamu a hodnota a k tomu popis někde v další, ve třetí tabulce. Mám sklon to k tomu takhle dělat. Říkám si, tohle přece ukočíruju, to není nic složitého. Vím, že pak jsem odešel z práce, na moje místo nastoupil idiot, on genialitu toho řešení vůbec neocenil, on s tím nebyl schopný pracovat, on to prostě vůbec nepochopil. A ani ten databázový server, který po mně zdědil, on tady nikdy nebyl výkonný na to, aby s tím pracoval nějak efektivně, prostě představoval bych si, že by ta práce byla rychlejší. Prostě je to pomalé, neefektivní. Ty SQL dotazy tady z toho jsou poměrně složité. Ta relační databáze na tyhle typy úloh není stavěná. Toto je ukázka takového typického dotazu z té tabulky. To vybere ty jednotlivé hodnoty a udělá z toho jednu tabulku s několika sloupci. To je ta obdoba té 100 sloupcové tabulky. Jo? Ono se to nezdá, jak je to složité, ale je to obdoba jednoduchého dotazu select hvězdička from tabulka. Tohleto. Jenom teda je tam použitý ten antipattern AEV. Pokud ty vaše dotazy a tabulky vypadají takovýmto nějakým způsobem, tak je potom lepší sáhnout po databázi CouchDouble. Ona je na to asi vhodnější na tyhle ty typy dotazů, než MySQL obvykle. Když se to vidím, stejně je to třeba na hydrometeorologickém ústavu, kdy se registruje měření, tak je nějaká registrace, k tomu jsou ty hodnoty. Naštěstí po nás málo by to chcou takhle do sloupečku, je to vždycky na něco, a když tak to chcou do Excelu, tak to se přečíká. Ale jinak uložit velké množství dat tímto způsobem není špatný nápad. Když jsme tady na Holandsku, vím, že tam ten jejich to má zase natažené jako do řádku všecko, takže oni nemají vypíchnuté bokem nic, je to taková hromada sraček, tak toto si myslím, že je podstatná už. A těch dat tam skutečně teče hodně, jo. Musím říct, že těch měřící stranic je kolem tisícovky, některé měří po půl hodina, po hodina. Takže není to špatně vymýšlené, to chci říct. Jo, není to ale špatně vymýšlené. Ale tento silek je bohužel zrovna takový, že
to chcou takhle dát do sloupců, ale jak na to? No, není to špatně vymyšlené, je to, používá se to poměrně často, ale skutečně ta relační databáze na to pravděpodobně není dost dobře optimalizovaná na dotazy tohoto typu. Je. Jo, když se to chce dát do sloupců přímo s tím SQL. Když se to přetáčí takhle. Já jsem měl jednu takovou databázi, tam to nebylo přímo z fotovoltaických elektráren, ale z nějakých měřicích, nějaké měřicí aparatury. Tam se třeba vyčítaly hodnoty, charakteristiky toho fotovoltaického panelu a to bylo, to je smrklo za minutu 200 měření a to lezlo prostě co minutu takhle. A dělat nad tím něco bylo utrpení. Z těch fotovoltaických elektráren každý den přiteče zhruba 3/4 milionu záznamů. Když se o tom baví o těch velkých datech, tak na tom Indráku mají Oracle, no teda tady máme taky. Má to tak asi 300-400 mega větší, to není ta databáze za kumpiku. Je jich tam víc, ale ta UKSMV je taková. A jako skutečně to jde rychle, jo? To je prostě teď, už to tam je. Na tom se dobře, nebo najít ten jeden konkrétní záznam z databáze ne, relační. Třeba když máme seznam něčeho, tak je tam 10 000 řádků, tak prostě plus ještě nějaké funkce a tak dále, je to méně triviální, ale je to prostě teď. Teď to jde. No. Ale to otáčení je právě, že do těch exportů to děláme tak, že když to má 20 sloupců, tak jde 20 selectů. No. Jenže 20x po 0,1, je krátký čas a to potom vyskládáme, to je to celý vrát. Dobré, to s tím koučím souvisí, pojďme pomenout. To jsou takové typické, kdy to použít, kdy to nepoužít. A teď ještě si myslím, že vás bude zajímat licence. Ty ani ne, myslíš, že se krademe, myslím. Mě by skoro zajímal nějaký úvod do toho KUŽDB. Že čo to vlastně je? To přijde. Věřím, že to přijde. Aha. Dobře. To mě možná nenapadlo. KUŽDB je databáze. Jiná. Není relační. Jo? A je dokument, je to ona, která se říká dokumentová, nebo ne? Je. Tam je to o tom, že to nemáš žádné schéma. Máš, že v relační tabulka. To je ten nový SQL database. Čekaj, ale z těch sač funguje probně, ne? Ano. Si glušíš jako JSON tam ukládat, nebo co? Ano, tam se dává JSON, JSON dokumenty. No, tak KUŽDB je to velice podobné. Tam bude akorát podobně jiný mechanismus, když potom uděláš ty verze jednoho dokumentu. Já se k tomu dostanu. Jo, a k tomu se tak dostanu. A nevím, jak by to byla v těch sači. Jako. Ale prostě není schéma, no. Můžeš tam položit, co chceš, a pak je na tobě, jak si to naložíš. Budeš mít nějaké příklady dotazů? Jenom takové základní, já si myslím, že to nemá smysl příklady dotazů tady uvádět, když potom člověk s ním začne experimentovat, tak si to stejně najde na webu. No. Tu licenci, prostě je to svobodný software jako všechno ostatní, má to podobnou licenci nebo stejnou jako HTTP server Apache, takže se to dá použít pro spoustu různých projektů. Teď, jak to vypadá? Ta KUŽDB běží jako samostatný server. Má takovou zvláštní vlastnost na localhost. Po instalaci je ta databáze otevřená pro localhost. Takže se tam dá připojit, dají se tam... Kdokoliv se tam může připojit, může tam na tom databázovém stroji zakládat do databáze, vkládat dokumenty, zakládat uživatele, různě to nastavovat. Celé je to napsané v jazyce Erlang. Mně teda Erlang nic neříká a ono je to asi jedno. Při tom používání té databáze se s tím prakticky nedostanu do styku. Co se tam naopak používá hodně, je JavaScript a JSON. No, o tom se zmíním, to tam dozaberu ještě potom později. S databází se komunikuje výhradně protokolem HTTP. Tam se používají ty příkazy GET, PUT, POST a DELETE. Tím se dá celá ta databáze nastavit uživatele, vytvořit databáze, uložit dokument, smazat dokument. A celá ta databáze má celkem šikovné webové rozhraní.
takové klikací přes web přístupné. A zase to, co se dá dělat tím HTTP protokolem, tak všechno se dá dělat i přes ten futon, což je to název toho webového rozhraní. Často je teda praktičtější použít nějaký jiný nástroj. Ty návody různé kolem CouchDB zmiňují curl, takže je dobré zvládnout trošičku curl, ale to v těch návodech najdete, jak se to používá. Tak, čím se to liší, tahle ta databáze od relačních databází? Tu tabulku v relační databázi si můžete představit jako tabulku v Excelu, v tabulkovém kalkulátoru. Takhle jsou sloupce a řádky. Když tam máte 10 sloupců, tak 100 řádků má, všech těch 100 řádků má 10 sloupců. Když tam nějaký sloupec přidáte, tak se přidá ten sloupec ke všem těm řádkům. Jo? Nedá se nastavit v relační databázi, že by ten jeden řádek, ten jeden řádek. V relační databázi je to řádek, měl jiný počet sloupců než některý jiný řádek. Ty sloupce jsou tam pevně dané v relační databázi. V CouchDB nic jako tabulky neexistuje. Tam je každý dokument samostatný, každý dokument má vlastní strukturu. Proto se tomu taky říká dokumentová databáze. V případě CouchDB ty dokumenty jsou v podobě JSONu tam uložené, nebo komunikuje se, nebo předávají se ty dokumenty v podobě JSONu. Jeden ten dokument může vypadat jako třeba tam nalevo, další dokument jako napravo. Ty dokumenty mají společné pouze ty první dvě položky. Potržítko ID, to je identifikátor toho dokumentu. Ten je unikátní v celé databázi. Ta databáze je schopná na vyžádání poslat nějaký unikátní identifikátor, případně tomu novému dokumentu vygeneruje. A pak je tam číslo verze. To číslo verze se používá potom při řešení konfliktu například. No, to ještě vysvětlím trošku později. Jde to IDčko zajistit třeba i celosvětově unikátní? Já nevím. Jak to bývají takové ty GUI a takové? Kontrací GUI. Tak to si tam, co si tam dáš, to tam máš? Tak, co si tam dám, to si tam dám. Jo? Ano. Z toho to nevyznám, jestli je to integer nebo cokoliv. Jo, jo, mám tam, mívám tam... Je to obecně řetězec. Mívám tam obvykle to, co mi vygeneruje databáze, ale mívám tam třeba v tom programu pro ty zdravotnické zařízení megadresu toho zařízení konkrétní, jako identifikátor. Já myslím, že to vrací UID, když neřekneš to IDčko ty, no. Tak to vrací UID a to by mělo být jako zajištěno, že je unikátní. Není to UID, vypadá to jinak. Vypadá to jako hash. Vypadá to jako hash, ano. Jo, ale není to hash, jo, protože hashe nejdou po sobě číselně jednoduše. Tohle jde nějak po sobě. Jo, máte jako nějakou... Někde na konci to má nějaké jako návaznost, číselnou řadu, ale... Možná vychází nějaké megadresy a to určitě. Tak na těch přemýšlím. Já nevím. Že třeba právě při té synchronizaci za Uralem, před Uralem, by se to mohlo hodit, jo, pro ty nové záznamy. Když to sloučíš, tak se ti to nepřepíše. Nevím, nepřemýšlel jsem nad tím, nesetkal jsem se s tím, že by si vygenerovala dvě stejné IDčka. Jo? A i v případě, že by vygenerovala, tak by tam asi vzniknul konflikt. Jo? Každé IDčko by zase dostalo jiné číslo verze. Tak to, na to potřebuje vzniknout. Jo? Takže i kdyby tam něco takového vzniklo, tak by tam asi vzniknul konflikt. A ty čísla verzi, ty jsou automaticky, nebo to taky nahazujete? To je taky automaticky. Hoši, pokud jde, in CouchDB, the default ID is generated as UUID. A to je mu ten obvíně, takže pokračujte. Tak. Možná, že tady mezi webařema je zbytečné rozvádět JSON, ale
ono je to poměrně podstatné pro tu databázi, takže to radši rozvedu. Já nedělám web, já normálně programuju v C++ a ještě někdy před 2 lety jsem vůbec netušil, že něco jako JSON existuje. Já jsem to teda viděl někde na webu prostě, mě ty webové technologie celkem zajímaly nebo zajímají prostě, člověk se předtím neschová, takže když jsem to viděl, tak jsem na to kouknul, jak to vypadá, pokročil se na mě, jo, to je jednoduché, na tom nic není. A nedošlo mi v tu chvíli, nebo netušil jsem v tu chvíli, že jsem vystihnul tu nejdůležitější vlastnost JSON formátu. On je jednoduchý. V minulosti jsem hodně používal XML. Ten JSON je podobný těmi svými schopnostmi, ale je jednodušší. Nemá to jméno prostory, je to čitelnější, nemá to jakési ty definice dokumentů v hlavičkách, jsou, nevím, co to XML znamená. Nemá to XSLT, nemá to CSSka. XML je proti JSONu poměrně problematický, to se můžete zeptat tady k kolegy Hoffmana, co dělá z XML. On dělá konverze elektronických knížek. EPUB formát, ten je v XML. To parsování. Je třeba to rozparsovat, každý ten dokument. Na parsování já teda v C++ používám knihovnu QJSON. Tak, první Šulková. Druhá. Kdybych tě předběhl. Jo. Tak, máš hlad? No, já používám knihovnu QJSON. Nevím, jestli tady někdo znáte C++. C++ nemá asociativní pole, ale z té knihovny QJSON mi to asociativní pole vyleze. V C++ se dají krásně přetížit operátory, takže mám přetížený operátor hranaté závorky do těch hranatých závorek, tam, kde on očekává integer, já normálně vypíšu string a on mě vrátí to, co potřebuju z toho JSONu, ten příslušný klíč. Na webu je to parsování ještě jednodušší, ono to vychází z JavaScriptu v prohlížečích, je tam třída JSON, která krásně parsuje, eventuálně je schopná serializovat ten objekt. Jak se s tím pracuje? Celé se to ovládá pomocí HTTP protokolu. Tady už jsem vyvedl nějaké příkazy. Příkazem GET se obvykle nějaký dokument získá. Ta adresa má vždycky poměrně pevnou strukturu, je to protokol server port, pak je tam lomeno jméno databáze, lomeno identifikátor. Ten identifikátor, to potržítko ID, co bylo v tom dokumentu, tak si napíše sem. Takhle to pošlu přes pool a přímo odpovědí je ten sformátovaný JSON dokument. Stejným způsobem to tam můžu poslat, modifikovat ten dokument. Jo, tam je třeba myslet na to, že tam je nutné vrazit hlavičky, že to je JSON. A když tomu dám ten dokument, tak on ho updateuje. Při tom updateu ještě v tom dokumentu si všimněte, že tam je číslo revize, jo, číslo verze. A musí souhlasit s tím, co je v té databázi. Když to nesouhlasí, znamená to, že v té databázi už to mezi tím někdo přepsal. Jo, ten server by to v takovém případě odmítnul a bylo by potřeba to načíst znovu ten dokument, modifikovat ten načtený a uložit do znovu. Jak se to třeba chová, když bych místo jméno dal jméno 2, jako bych zavede to nový atribut, nebo to jak jméno 2? Jo, to máš jméno 2, tečka, jo. Nemůžeš, to co je jméno 2, jméno 2, a teďka tam už něco existuje. On ho přepíše, jo, takže pokud tam... On neví, ale že to jméno, že jméno 2 rovná se jméno, tak bych to řekl. Jméno 2 je jiný atribut. Ano, jiný atribut, tak jak se tomu zachová, jo? On ten původní dokument, který je v databázi, smaže a přepíše tímto. Takže on tam ten původní atribut zmizí. Jo. Jo, když bych tady napsal jméno 2, tak
tak v databázi ten atribut jméno zmizí a objeví se místo toho to jméno 2. Ale aktualizuji vždycky kompletně celý záznam, nebo si můžu třeba... Kompletně celý záznam. Takže no, třeba jenom si aktualizuji jméno a to bylo. Může se vrátit některé revize zpět? Je to problematické s těma revizema, on to není verzovací systém. Jo? Ta databáze si tam ty revize udržuje nebo nechává, ale do vyčištění. Jo. Jo. Takže nemůžu výběrově třeba zaktualizovat jenom jeden atribut. Vždycky to načtu ten dokument tak, konkrétní, ano. Opravím, pošlu tam celé znovu. Ano. Jo. Je tam teda trošičku... To je na další stránce, to mám hned s přílohama. Já bych přešel na ty přílohy. Mazání, to je celkem jasné. Přílohy. Přílohy se získávají z toho úplně stejně. Dá se tam přiložit cokoliv, tam může být obrázek, dokument, tady ta moje přednáška, jo? Prostě cokoliv tam může být jako příloha. Těch příloh tam může být libovolný počet. Ty přílohy se zadávají, nemám tady příklad. No, ale ty přílohy se tam zadávají, já se vrátím zpátky, stejně jako je tady ten dokument, jenom se tam přidají nějaké další parametry typu MIME typ, jméno té přílohy a base 64 zakodovaná celá ta příloha. Ona se tam, ta příloha takhle jednou uloží, a potom, když už manipuluju s tím objektem, tak tam mám nějaký, oni mu říkají stub, prostě náhradu té přílohy, jenom ukazatel, že tam něco takového je. Takže se to netáhá celé. Netáhá se to celé. Jo? Takže ty přílohy se chovají trošičku jinak proti tomu, co jsem říkal. No, že se to vždycky přepíše celé. A ty přílohy jsou jako ukladané? Ako se to stará? Má na to nějakou vlastní souborovou strukturu, alebo jako ty řešené? Tam je jeden soubor databázový na disku, kde to všecko jde. Není to souborový? Není to souborový. Jo, je to jeden databázový soubor, ve kterém to všecko je. Ono teda, je tam toho víc na tom disku. Jsou tam nějaké view, jo, nějaké cache, já nevím, co se tam všecko ukládá na tom disku, ale v podstatě tam jsou jenom pomocné informace. Zajímavé, ty ta... trilogy, jako... Mm-hmm. Ona nechá v tebe 64. No, a mě to napadlo, no. Tak to pošleš, tak to uloží a neřeší to, no. Zajímavé. Pojď to na to, na disku. To řeší bezpečnost. Někde to funguje jenom... Takhle z nebu to nefunguje, nebo musím vždycky na lokalhostu, nebo... Bezpečnost. Na localhostu to funguje takovýmto způsobem, dá se potom nastavit, dají se tam nastavit uživatele, dají se tam nastavit hesla, no, dá se ta bezpečnost nastavit poměrně šikovně. Třeba na úroveň toho dokumentu? Ne, na úroveň databáze. Na úroveň databáze. Jo, na úroveň databáze, ale na localhostu po instalaci je to otevřené. Admin party. Ano, přesně. Admin party se to neříká. Když tak přemýšlím, tak ty práva jsou tak na úrovni číst, zapisovat, i mazání tam je, co máš extra. Jo, přemýšlím, co se tam dá těm uživatelům přidělit, jo? Kam to až jde, ty uživatelské práva. Je možné, že ta databáze to umí s těmi právy pracovat trošičku víc. Já jsem si vždycky vystačil s tím, že ten uživatel do té databáze může a nemůže. Jo. Ono stejně s těmi uživatelskými právy. Uživatelská práva na ty záznamy si můžete řešit do databáze relační. Jo, protože ta je vždycky někde na serveru a je tam nějaký rozhodčí, který říká, ty můžeš a ty nemůžeš. U té distribuované databáze ten uživatel má tu kompletní databázi sebou. On si ji může nastavit, jak chce, co tam řešit. Jo? Jasně, jo, v tom by se byla systému jasné, ale tak když na to přistupujete zvenku, třeba tak se tam ptám, že jo? Jo. To je určitá brzda, co nás kazí, že jo? Mm-hmm. Uživatel se hodně toužili některý situace. Podle mě by se uživatel k tomu vůbec neměl dostat k té databázi. Jo?
Děkuju. Podle mě by se uživatel té databáze vůbec neměl dostat. Prostě má tam někde mezi tím uživatelem a databázi by měla být aplikační vrstva. Já to nerozporuji, jenom podle zkušeností, co stváří někde. Jo, ona ta aplikační vrstva tam teda dokáže, jo, potom budu rozebírat dál další nějaké průsery. Tak to se jsem ptal, co tam všechno jde nastavit, když jsme to uživatelé. Jo, ta aplikační vrstva tam potom budu rozebírat dál, ukáže vyrobit další zvěrstva v té databázi, co s čím se v relačních databázích člověk nesetká. Tak. Takovou důležitou věcí v té databázi jsou indexy. Ačkoliv ty záznamy tam nesouvisí, každý ten záznam je jiný, tak se obvykle do té databáze ukládá spousta nějakých dokumentů stejného typu. A občas ty dokumenty potřebuju vypsat. Například pro tu fakturaci potřebuju vypsat pracovní výkazy. Takže si tam můžu udělat view, nějaký index, kterým vyberu pouze ty dokumenty, které mě zajímají, konkrétně ty pracovní výkazy, a ty si nějakým způsobem z té databáze vytahat. Každé view je tvořené nějakým jednoduchým, případně trošku složitějším kódem v JavaScriptu. Jsou tam u view obvykle dvě funkce, teda nejčastěji jenom jedna. Jednak je to map funkce, ta prochází ty dokumenty, všechny, každý dokument v databázi prochází a konvertuje ten dokument na výstup, jo, do toho view. Může vybrat jenom některé. No, když tam mám někde označené, že to je ten dokument typu pracovní výkaz, tak to vybere jenom tady v ten. A jednak je tam funkce reduce, kterou se počítají průměry a podobné věci. To je obdoba group by v relačních databázích. Výsledkem toho reduce je vždycky jedna hodnota. Ono to zní trošku blbě, ale ono se to tam posílá po klíčích. No, ony ty klíče, prostě group by nějaký klíč, tak to je reduce funkci, se vždycky posílají hodnoty, nebo seznam hodnot za ten jeden klíč. Takže výsledkem by měla být jedna hodnota. Možná, že kecám, už je to dlouho, co jsem s tou reduce funkcí něco dělal. To view je uložené na disku. Celý ten výstup je uložený na disku. Funguje to poměrně rychle. Při změnách se to updateuje, takže zase to zdržuje zápisy. A je to poměrně veliké, ty view. No, může to ty view, ty pracovní soubory být větší než ta databáze samotná. Každé to view má vlastní URL, ono se to zas podobá tomu, co tam bylo uvedené. A tomu URL už se dají poslat nějaké parametry, kterým se dá ten výběr omezit. Dá se tomu dát seznam klíčů nebo rozsah klíčů od do, jestli se to má setřídit ze stupně nebo se stupně. No, spousta věcí tam je, já to z hlavy prostě nevím. Nejdůležitější funkcí je tam map funkce. Ony jsou obvykle poměrně jednoduché. Tam je příklad takové map funkce, vybírám dokument typu task, je tam použitá funkce emit, ta funkce emit posílá, v tom prvním parametru se posílá klíč, v tom druhém se posílá dokument, který má ten to view vrátit. Tam se může dát do toho dokumentu, tady se posílá ten dokument celý, může se tam poslat třeba jenom výběr z toho dokumentu. Pokud ten dokument nemá to, ten atribut od stýka nastaven, tak tady ani vlastně nepadne do toho pokladu. Tak, ano. Jo? No, takže mě do toho leze 100 různých dokumentů, z toho 4 jsou s tím dot type task, tak na výstupu view budou 4 dokumenty. Zajímavé je tady na tom, že tím klíčem, ten první parametr toho příkazu emit, může být pole. No, prostě v hranatých závorkách seznam několika položek z toho dokumentu.
tím se pak dají do různé hloubky ty dokumenty vybírat, případně grupovat, jo, redukovat potom tou další funkci. Potíž tady s tím trošičku je, že ona ta databáze vrací ty záznamy po kouskách, je tam uveden, udělané nějaké stránkování. Je třeba na to v těch programech pamatovat a když očekávám 1000 záznamů, ona mi to vrátí 100, tak musím vědět, že jich je tam ještě dalších 9 kousků takových, nebo 9 dávek někde ve frontě. Jestli zatím to bylo celkem jednoduché, to není tak úplně cizí tomu relačnímu nebo programátorovi relačních databází, ale jestli někde narazíte ze začátku, tak je to u té funkce reduce. To je něco, co programátor relační databáze nikdy neviděl. Normální procedurální programátor tohle řeší v cyklu, prostě nesetká se s tím. Ta reduce funkce, to je typická spíš pro paralelní zpracování a ono to používá některé mechanismy z paralelního zpracování, tak a už DB to vysvětlí nějak. A používají se funkce tady k tohoto typu klasicky třeba v OpenCL, když se programují paralelní výpočty pro grafické karty. Jo. Tady naštěstí teda ty reduce funkce jsou mnohem jednodušší než v tom OpenCL. Pokud by vás zajímalo OpenCL, tak o tom taky můžu něco povykládat. Ale to v mém případě bylo takovém stádiu experimentu a radši teda to obejdu příště. I když je ta funkce tady poměrně jednoduchá, tak pro toho normálního programátora je to takový dost kotrmelec v uvažování. Naštěstí teda ta funkce reduce není často velmi komplikovaná, není příliš často potřeba a pokud už je něco potřeba, tak internet je plný příkladů a dá se najít hotová funkce nebo podobná funkce. Co je tady to reduce? Můžeš nám to trošku osvětlit? Hej, jako co se tady tvoji kolegové, no? Já to vím, ale jako... nemusí to úplně jasné. Ta funkce... Zase, funguje tam stránkování. Ta funkce... Ty jsi dostal předtím, než jsem to přečet z těch poznámek. Ta funkce opět dostává ty data po kouskách. Já mám 1000 záznamů, které mi vypadnou z map funkce a to se pak posílá do reduce funkce a tato dostane zas po těch 100 záznamech. A ta funkce spočítá tady v tomto případě třeba součet všech těch hodnot v tom balíku 100 záznamů, někam se to, ta databáze to někam uloží, pak přijde další kus, další kus, další kus, takhle ona jich zpracuje 10 a pak těch 10 uložených hodnot se posílá do té funkce znovu. Ta funkce musí být schopná zpracovat vlastní výstup. A ten parametr reduce, tam je true nebo false, podle toho, jestli se posílá přímo výstup z map funkce, anebo výstup už z té funkce samotné. Jo, takže ono se to tam tak nějak stromově vyhodnocuje. Člověk řekl, že kdyby si to napsal sám, bylo by to jednodušší. Rozhodně je jednodušší napsat nějaký cyklus v programu, jo? Takže ten nenapíšeš tak, aby ti to fungovalo právě, abys to mohl rozbít na méně kousku a spouštět to paralelně. Tak, no, jo. Ano. Výhoda tohohle je to, že to jde prostě paralyzovat a spouštět to efektivně. Ano, tak jo. Tady počítá na databáze. Tak, a ještě jednu věc, ona ta databáze si ty mezi výsledky ukládá. Já updateuju nějaký... updateuje nějaký dokument, který by spadl do toho view a on přepočítá celé to view. Takže toto už je někde součástí té databáze. To ano. Ano. To mi nedošlo. Trochu směrem jako uložené funkce. Nebo uložené procedury. Jo? Takže já když potom chci výsledek, někde nějaký dílčí výsledek z toho view, já si sáhnu přímo do hotového vypočteného výsledku. Já to nemusím počítat. Kdybych to dělal v programu, tak si vytáhnu všechny ty hodnoty a pak to někde v jednom cyklu projdu. Jo, procedurálně je velmi jednoduché to napsat. Jo, rozhodně jednodušší než tady. Dáš tomu výsledku věřit?
Ty relační databáze, to je ten sám případ. Jo? Dá se tomu výsledku věřit. V relační databázi udělám nějaký update a teď to jde do 5 dalších indexů. Jo? To, když jsem zmiňoval tu Foxku, tak to jsem zmiňoval na schvál, protože ve Foxce jsem kdysi dělal, tam stačilo otevřít pro zápis z některého indexu, tam to ten programátor otevíral ručně. No a už dostal některý jiný uživatel nekonzistentní výsledky, protože v některém indexu něco nebylo. Ale jsou transakce, ne? To, že si otevřeš transakční nějaký dotaz a... No v té Foxce zrovna ne. A pak ještě ruku na srdce, kolik lidí používá transakce třeba jenom v MySQL. Tak to už je jako znám, na tom to píše, že? Ale jako mechanismy na to jsou určitě, jak to... Tak. Foxková aplikace se pozná snadno, to se vleze někde do nastavení nebo údržba a tam je volba reindexovat. Má kýbané, že? Kýbané je neelastiku. Já vím, no. A taky tam člověk musí aktualizovat ty... Atributy. No, ty políčka. Tam vždycky se vytváří jako... To jsme točili. Ono to je kýbanie, tá reindexácia o tom, že on znova prejde tie logy a na novo ich zaindexuje do Elastiku. Tak. Čem je CouchDB silná? Co se vám na ní asi bude líbit? Nemá to pevné schéma. Každý ten dokument, každý záznam tam může vypadat jinak. Přestože každý ten záznam vypadá jinak, nemá to pevnou strukturu, tak dá se to řadit, dá se s tím vybírat pomocí těch view. To view dokáže spojit nějaké nesouvisející věci. Nemusím to vybírat jenom podle typu dokumentu, jo? Můžu ve view, když to přeženu, tak můžu si tam vybrat každé slovo z toho dokumentu a udělat nad tím full textové vyhledávání. Jo, ono je to trochu šílenost, ale... Co? Hodně štěstí. Jo, hodně štěstí, ale v podstatě to jde spojit i takhle nesouvisející věci. Ta databáze se podobá verzovacím systémům. My používáme Git, takže já to můžu porovnat s Gitem. Kdysi jsme v Gitu měli nějaké interní dokumenty, smlouvy, grafiku, takové blbiny. Dneska to už máme všechno v té CouchDB. Tady v tom je teda třeba podotknout, že ta CouchDB nemá historii. Jo, tak jak v Gitu existuje historie těch dokumentů, tak tady to rozhodně není. Podobně jako ten Git, synchronizace probíhá až když potřebuju. Je nutné podotknout, že neexistuje u těch databází nějaký oficiální stav. Nemůžu říct, i když to máme třeba na 6 PCčkách a na jednom serveru, nemůžu říct, na tom serveru je ten aktuální, ten oficiální stav. Jo? Ten aktuální oficiální stav je na těch 6 nebo 7 počítačích, na koliko to máme. Říká, na každém to je jinak. Ne? Na každém to je jinak. A ono to nevadí, protože já když fakturuji, tak mám ty svoje podklady na těch svých PCčkách, eventuálně to se synchronizuju, jo? Něco mám v notebooku, něco mám ve stolním počítači a ty podklady, já se sejdu. Jo, takže když mi ukradnou notebooka, tak my to vyskládáme nějak, ale ano. Může mi tam něco chybět. Ano, ano. Jo? Já mám prostě podklady pro svoji fakturaci u sebe, můžu to z toho udělat. Kolega, když dělá fakturaci, tak má svoje podklady. Za týden to se synchronizuje, máme ty podklady společné. Jak se řeší konflikty teda těch dokumentů, když je nějaká synchronizovaná... Dostanu se k tomu. Jo? Jak se řeší zálohování? Zálohování? No, tak je tam jeden velký soubor. Je tam jeden velký soubor. Ano, k tomu bych se dostal. To bylo velmi stručně řečeno. A výstižně. S tou synchronizací, když jsem na začátku mluvil o těch obchodnicích tam, kde jsi v Rusku, prostě mám dva obchodníky někde na Sibiři, nepotřebuje ten obchodník, ten jejich šéf v České republice vědět, co oni tam teď zrovna dělají. Jeden ten obchodník se vrátí, doveze ten sesynchronizovaný stav tam těch databází, co oni tam mají, doveze to sem, nahraje do databáze a ten šéf se může podívat. Jo? Takže ta databáze, ona prostě může žít řadu týdnů takovým nějakým vlastním životem a nakonec se nějak dohodnou na tom, jak by to mělo vypadat.
Takový ruský přístup. Jo. Těch konfliktů, které tam jsou, je ku podivu poměrně málo, protože ti uživatelé obvykle mají nějaký vlastní okruh dokumentů a ty data příliš intenzivně nezdílejí, že by dělali záznamy do jednoho dokumentu příliš často. V té databázi se vždycky ukládá nová verze, to už jsem tady zmiňoval, a pokud tam vznikne nějaký konflikt, tak tam vzniká celý řetězec nebo celá větev těch různých dokumentů. Pokud v databázi vznikne nějaký konflikt, s tou databází se dá pracovat dál, to nevadí. Já sice nevidím část těch dat, dokud ten konflikt nevyřeším, ale prostě pokračuju v té svojí aktuální větvi a dokud ten konflikt nevyřeším a nesjednotím to. Nějaké automatické zpracování těch konfliktů tam není. Tam je opravdu potřeba projít jeden dokument, druhý dokument, případně opravit ty položky v některém dokumentu a uložit tu aktuální verzi, smazat tu starou, jo, tu, která je konfliktní. No, na rozdíl od toho Gitu. Řešení konfliktů u jedné instance, pokud nad tou databází pracuje více uživatelů, je strašně jednoduché, to už jsem zmiňoval. Někdo ten dokument načte, modifikuje, já ho načtu, snažím se ho modifikovat, změnilo se číslo verze proti tomu, co mám načtené, ta databáze ví, že se tam něco změnilo, nedovolí mi to uložit. A to řešení je potom jaké? Načíst, musím ten dokument načíst znovu a znovu tam prostě... Přesně řečeno, je to dané programátorem, tím workflow, které programátor napíše do té... Někdy třeba se hodí, že poslední vyhrává, že? Nebo něco takového, no, takže dá se to. První vyhrává, jo, v tomto případě. První, kdo uloží. No, první uloží a druhý má zaškodá. Tak jako přemýšlím, jakým si vlastně občas dochází, tak jak to řeší dám. Co je na té databázi ještě dál sympatické, tak ona je opravdu velmi jednoduchá a stačí to nainstalovat. My jsme to zvolili třeba pro ten komunikační systém právě protože je tak jednoduchá. To se hodí do závislosti toho balíku a v momentě, kdy nastartuje server, tak on má tu databázi okamžitě k dispozici, nebo databázový server má k dispozici, založí si tam databázi, založí si tam ty dokumenty, které potřebuje a používá to bez jakéhokoliv nastavování. Ta databáze je docela svížná, ten komunikační server, on teda normálně běží na nějakém PCčkovém serveru, ale běžně to instalujeme i do BeagleBone, co je nějaký počítač typu Raspberry. Jo? Funguje to i tady k tomu. Mám pocit, že to běhá i někde v mobilních telefonech v Androidu, ale nikdy jsem to neskoušel. Jak se to chová v takových situacích, výpadek napájení nebo neočekávané situace? Tam by to konzistentní, nebo se to rozpadne? Tam by to mělo být k tomu odolné. Oni píšou, že ten jeden konkrétní záznam je prostě jako atomární. Transakce. Atomární. Tak, hledal jsem ten správný výraz. Atomární. Dobře, to někdy zase u některých věcí, že to potom nabořené, pak se do toho nedá dostat. Jo. Nepotkal jsem se s tím, jo? Potkal jsem se s tím velmi často u MySQL, to se podívejte tam na ty naše stránky a říkám, jsem spisovatel, takže já tam do blogu jednou, dvakrát za měsíc nějakou kravinu napíšu. A co jsem tam psal o tom, jak jsme na fotovoltaických elektrárnách bojovali s MySQL. A myslíš, to je ale nachylnější, když máš uloženou celou databázi, je to jediné soubor, než když ji máš v sadě jako drobnější, jako právě na výpadky. Je to možné, nevím. Jako, já taky nevím, ale myslím, to je jako... Tak si můžu třeba vykládat, že MySQL, InnoDB, taky už je teď jako, že? Já MySQL neznám, ale jako jenom z toho pohledu ze systému mi přijde jako bezpečnější mít spíš jako sadu souboru a zachránit třeba polovinu z nich, než prostě mít tam jeden soubor a ten mít nějak porušený. Jako, I ten porušený soubor můžeš projít po stránkách a ty dobré s ní dobrý, jako ty data dostat zpátky, jo? Typicky databáze, ty přece jako pracuje, takže ty máš jeden velký soubor, ale
tam si pracuješ jako v paměti, jakože si zalokoval si nějaký kurz. A prostě teďka pracuješ někde, že to může být jako tohle. Já mám pocit, že to právě bývá rozdělené, jako třeba ta tabulka nebo nějak na nějaké mečiček. Je to jedno, jestli je to... Tabulku máš taky, že alokuješ. Já pak to nechal na diskuzi. Tak řekl, že jenom je asi jedno, jestli to je jeden soubor nebo víc. Pokud člověk nezáloguje, tak je stejně. Ono ten jeden soubor není jenom jeden soubor, jo. Já vím, že ti moji uživatelé, oni si zálohovali ten jeden soubor, tam měl konfiguraci toho komunikačního serveru a nechal tam ty view, jo, v souboru, který se jmenuje tečka, jméno, databáze. No pak tam nahrál ze zálohy to, co tam chtěl mít, a jenomže ty view, ty mu tam zůstaly. Pak se strašně divil. Já jsem se taky strašně divil, než a jsem... A ty jdou přeindexovat nějak, ne asi? To se smaže, nastartuje se ten server, znovu on si je vytvoří. Jo, to je opravdu velmi jednoduché. Tak. To bylo to, co by se vám na té databázi líbit mohlo, a teď to, co se vám na té databázi asi líbit nebude. Tak ta databáze neumí počítat. V SQL databázi si napíšete select A plus 1 from tabulka, ono vám to ochotně vyhodí výsledky. Tady nic takového není. Hromadně zpracovávat data v CouchDB, možná, že to jde pro mě, nepřišel jsem na to jak, pro mě to je neuvěřitelné utrpení. V tom komunikačním serveru je třeba seznam telefonních hovorů. Já chci smazat telefonní hovory starší než měsíc. Nezbylo nic jiného, než si udělat view, vybrat rozsahem ten starší měsíc a ve samostatném vlákně v té aplikaci načíst jeden dokument, smazat další dokument, smazat. Asi to, co... Když dělat tím view, jakože bys tomu view vyznal parametr a pak vlastně třeba v map nebo něčem takovém by vzal přímo ten delete. V mapu nedám delete. Ten map je naprosto bezestavový, on nesáhne nikam. Lebo na ten view se dotazuješ pomocou git. Ano, pomocí git. No, na zmazání bys potral git, delete. To je už vnitř jako... Ne, map dělá idčko dokumentu a map... No, však dostaneš idčko, nebo bys to udělal v tom readu. Ano, já dostanu IDčko, jo, tím view si zjistím IDčka dokumentu, které potřebuju smazat, a potom jednotlivými příkazy delete to jedno ID za druhým mažu. Jo. V SQL databázi, pokud to mám v jedné transakci, jakože ten jeden delete tam, jak je uvedený, tak v transakci je, tak to je otázka, pokud tam nejsou žádné triggery, referenční thread integrita, tak je to otázka milisekund, jo, nebo desítek milisekund. Tady, pokud to pustím na tom PCčkovém serveru, tak to běží půl hodiny. Pokud to pustím na BeagleBone, tak to máže přes noc. Ještě k tomu řeknu, podobně je to, když máte na databázi nějakou objektový framework, relation mapper, tak to dělat úplně stejně. Takže to záleží na tom relation mapperu. Když je špatný, tak to dělá tak, jak je špatný. Protože právě říkal. No, na takové mapru, když ho tak skutečně záhám vytáhnout, musím mu dát delete jeden po druhém. A nebo to obejdeš, dáš to přímo. Ale je pravda, že v elastiku je těž potrebné premazanie voláč delete na každý dokument. Ale dá se urobiť bulk, že člověk pošle viac těch requestov naraz. A v bulku pošleš i většinu dokumentu? A necháš, že to udělá si ten dotaz na nějakého dotaza, jak daleko třeba. Nie, je to rychle. Fakt, jako keď pošleš smazanie pomocou bulku... A výsledek bulku je to smazané, nebo dělám na polymorf? Je to smazané. A je to otázka stotina sekundy, prostě hned to zběhne. Tady s tím hromadným zpracováním, říkám, souvisí rychlost, každý ten delete jednotlivý je transakce. V relačních databázích si můžu do transakce hodit tisícovku různých příkazů a tam to bývá bleskové. Co tam další může vadit programátorovi z těch relačních databází, tak tam neexistuje referenční integrita, žádné prostě věci pro popis vztahu mezi těmi dokumenty. Ta relační databáze, to je specialista, to je speciální nástroj na popisování různých vztahů mezi daty.
Ono to má v názvu, jo? Ty relace tam prostě jsou, tam se dají udělat různé referenční integrity, takže já smažu nějakého v databázi zaměstnanců, smažu zaměstnance a ona mi to automaticky smaže i záznamy z jeho dětí, jo? Třeba. To se v CouchDB prostě nedá dělat, tam to musí řešit programátor. Tady ty vztahy. Ty vztahy se tam řeší trojím způsobem. Buď všecko nacpu do toho jednoho dokumentu, takže já mám toho zaměstnance a do dokumentu hodím pole, kde hodím do každého tři objekty, zaměstnanec má tři děti, tak tam hodím tři objekty s popisem těch jeho dětí. Tady u toho vznikají konflikty. No, protože jedna ženská chce tam opravit hrubou mzdu toho zaměstnance, druhá tam chce opravit rodné číslo dítěte, protože na to se berou přídavky, nebo daňové slevy, nebo já nevím co. Vznikne tam konflikt. Dá se to řešit druhým způsobem, že mám dokument toho zaměstnance, tři různé dokumenty dětí a v tom zaměstnanci mám zase pole s těma IDčkama. Zase je to náchylné na konflikty. Další řešení, dokument toho zaměstnance, tři dokumenty s dětma a vazební dokument, prostě jedno IDčko, druhé IDčko, vazba mezi těmi. Taková relační databáze. Taková relační databáze, ano. Taková relační databáze. Tady u toho řešení, tam už ty konflikty nevznikají, nebo nevznikají tak často, zas to má druhou nepříjemnou vlastnost. Ty vazební dokumenty mívají tendenci při replikacích se duplikovat nebo mizet. A co je horší? Zbudovou zábavnější čas. Ono to vychází, jo, z principu práce té databáze, prostě jedna ženská, nebo prostě jeden uživatel tam založí ty děti, další uživatel to tam hodí do vazby, třetí uživatel to tam hodí do vazby taky a už jsou tam ty vazební dokumenty dvakrát, jo, tak to jeden smaže. A druhý taky, jo, takže to zmizí. Takže je tam v těch databázích, pokud jsou tam takhle nějakým způsobem řešené ty vazby, tak je nutný nějaký udržbář, který to prohledává tu databázi a hledá tyhle ty chyby. Co to? To je spíš nevhodné použití. Může to být nevhodné, no jo. A to už jsme to zase zpátky s máme tady ten model použitý, jo, v tom CRM-ku, v tom... Tam je to hodně o tom, kde, který dokument je ve vazbě s nějakým jiným a prostě bylo nutné to tam udělat. A mě přijde jako srandu, že se prostě vybrala celá ta hodina těch NoSQL databází, která prostě fakt je unikátní v tom, že si tam můžeš vybrat, co chceš, a pak si pozatě hledají mechanismy, jak z toho zpátky dělat ty další databáze a naopak, že prostě do Postgresu se přidávají bulička s věstnama, že já podobně. Takže jako to jako se tak jako začíná trochu prolínat. Vlastně ve výsledku je to tak, že chceme relační databáze, do kterých můžeme ukládat JSONy. No. A to je vlastně Postgres se sloupečkem ID a JSON. On ten Postgres je šikovný, ale když ho nainstaluju normálně, jo, když si ho přidám do závislosti nějakého balíku, tak ta aplikace se do toho nedostane. Jak to myslíš? Když nainstaluju čistý Postgres na serveru, tak tam je nutný nějaký databázový administrátor, který tam vleze, založí uživatele, založí databázu. Ten CouchDB je v tomto naprosto špičková databáze, protože ta žádné nastavení nepotřebuje. Ale ta aplikace si to... rozumíš jenom nějakém skriptu, který ti to třeba nějak jednorázově jako nastaví a pak máš No, určitě potom jako programátor nemusíš řešit transakce, že jo? Protože když máš vazební dokumenty a potřebuješ, aby si ti to měnilo nějak najednou nebo v souvislostech, tak pak ty jako programátor řešíš nějaký acid, který už je rávno v Postgresu vyřešený. Takže na dokumenty je to asi dobré, na tyhle ty relace to asi není moc šikovné. No, o tom taky ta přednáška byla, jo, proto jsem zmiňoval právě tyhle ty věci a nerozebíral jsem nějaké jiné detaily. Je třeba zjistit správný nástroj, no.
pták zpráva. A nebo správné kladivo. Správné kladivo. Já si myslím, že pokud mám jenom kladivo, všechno ostatní je hřebík. Tak. Budeme se trošku asi. Tak, mám tady poslední stránku. Výborně. Perfektně. Tak CouchDB se od relačních databází liší, to prostě vidíte. Neumí to referenční integritu, agreguje to v cyklu, nezná to joiny, komunikuje to v HTTP a je to velmi jednoduché. Normální LAMP programátor Linux, Apache, MySQL, PHP je úplně stejný jak ta databáze. Ten taky. Neumí referenční integritu, agreguje v cyklu, komunikuje v HTTP a když mu ukážete join, tak řekne ty brďo. Jo, takže běžný LAMP programátor by si s tím měl rozumět s tou CouchDB. Tím běžným programátorem myslím něco jako běžný prací prášek. Předpokládám, že vy jste tady všichni značkoví. Nakonec je tam adresa na ten blog, mám to napsané v tuhle přednášku i v podobě článku. Stačí si zapamatovat ten obrazov, ten zbytek už se dá kliknout? Jo, dá se to. Není to utajené. Není to utajené. Z těch tuhlých stránky by tam se podívali s tím. To mi napadá, že jsme to mohli s tím Elasticsearchem, že tam bude asi hodně jako podobný mechanismus. Ako ten princíp tej NoSQL databázy je dosť podobný, lebo tiež je tam teda dotazovanie pomocou HTTP, tiež je tam put, get, delete a to je asi všetko. A tiež je to v podstate vo forme JSONov a tiež to nemá joiny a takéto veci. Rozdiel je ale v tom, že není to všetko ako jedna databáza, ale ešte má index a type. Že vlastne má takú akože viac vnorenú štruktúru, index by sa dal nazvať ako databáza a type by bol akože tabuľka. A tá teda obsahuje tie dokumenty, ale poskytuje aj možnosť vyhľadávať naraz nad viacerými indexami alebo typemi, takže ako keby joinol tie tabuľky, to sa dá tak nazvať. V tomto smerom je... Tady to není také tak, že bys musel mít ako jenom jednu databázu. Z tých databází ako naopak uděláš proste... Třeba můžeš mít jako jednu databázi per typ, jakože do té databáze budeš dávat něco, nad tím si uděláš ty svoje view, které chceš, a vedle toho můžeš mít jako databázi na výkazy hodin, databázi na, jako na cokoliv, že myslím si, že ani bys jako neměl ty dokumenty všech typů balit do jednoho toho, protože budeš mít pomale. Když to nahážeš, no to, co se ti to tak dopodobuje. A čo by som ešte taký hlavný rozdiel vo či Elastiku je to, že v Elastiku je pre dokument definovaný mapping. Ten mapping je možné napísať ručne ako programátor, alebo je možné zapnúť automatické generovanie mappingu, takže keď človek nahrá do nového, teda dá put pre nejaký index, type nejaký dokument, tak ten Elastik sám vytvorí ten index, sám vytvorí ten type, sám vytvorí mapping pre ten dokument nový. Podľa toho dokumentu, že vlastne ten programátor sa o to nemusí vôbec starať. A keď zmení niečo, keď tam niečo pridá, tak ten mapping sa sám všetko update. Je možné si ho vyžiadať, keď sa programátorovi ten vygenerovaný mapping nelúbi, tak ho môže zmeniť. A ten mapping to je proste, ten definuje, že máš jméno atributu, ako a zvečenou je to třetice, je to číslo áno. A tak. A to je pekné svinstvo, ako ti musím říct teda. Ja som práve instaloval Kibanu, ktorá na pozadí má Elasticsearch. Áno. A parsoval jsem nějaké logy, posílal jsem je dovnitř a nevím už jak jim, nevím jestli to bylo nastaveno na tu automatickou detekci. Většinou to je, no. Ale stalo se mi, že prostě jeden atribut v jednom logu vyhodnotil jako řetězec a v jiném jako číslo, ale já jsem to nevěděl. A potom, když jsem dělal dotazy, tak mi brat jsem úplně nesmysl, jakože někdy ano, se to mečlo, někdy ne. A bylo to kvůli tomu, že prostě měl databázy uložené, jako kdyby do sloupečku, který se jmenoval, dejme tomu status code, tak tam měl prostě dvoustovky, čtyřstovky, a on se prostě rozhodl, že pro část dokumentu to pro něj znamená řetězec a pro část dokumentu to je číslo. A potom veškeré dotazy, které nad tím byly pokládané, prostě na celý blbosti. A s tím mappingem jsem se teda pěkně potrápil a vnucuju mu ho jako sám, teďkom jako u těch políček, které vím, že jsou čísla nebo řetězce, on to říkám prostě, a to funguje jako. Já momentálně, čo máme web,
vo firme, tak tam používame automatický generálny mapping a tu teraz sme s tým problém nemali. Ale v predošlej firme, kde som pracoval, tam sme mali trochu dosť rozsiahle mappingy, kde boli proste v jednom dokumente aj 300 kľúčov. A fakt tam bol problém s tým, že keď sme nehali dynamicky, tak to rozbilo celé, to sa nedalo. Čiže mali sme zvlášť normálne skripty, ktoré generovali mapping a keď sa aj stalo, že padol Elastic celý, tak systémáci na novo pustili skripty, aby sa to na novo celé vytvorila tá štruktúra. Ešte mi napadlo ten instalácie, že to je skoro stejne asi, to no, ja neviem si stejne, ale je to taký jednoduché nainstalovať. To sa neinštaluje, to stiahneš, rozbališ, pustíš. No, práve, to sa jenom stáne z netu, ako to je nejaká Javská vestie, je to nakonfigurované, ako je tak, aby to fungovalo. Dokud ti to, dokud to chceš, aby ti to fungovalo takhle jednoduché, tak áno, no. To nastávají problémy asi v okamžiku, kdy tam ne, to chceš jasný. Propojit s nějakým bongem nebo s něčím takovým a začneš tam manipulovat zavrst a podobně. To už je docela jako když to srovnám s přednáškou, co měl Petr, jakože vezmu CouchDB, nainstaluju a můžu používat, tak Elasticsearch je v tomhle hodně podobný. To prostě vezmeš, stáhneš, nainstaluješ IRC a nemusíš se o to starat. No, no. Pak jsou samozřejmě u každé technologie máš, někde se dostaneš do nějaké situace, jak třeba s tím mappingem, že najednou se to chová nějak divně a musíš zjistit proč nebo tak, ale tomu to mi to přijde taky jako takové podobné. A pak je tam ještě rozdíl, že to je ten Lucene, že? Ten full textový. Ano, hlavní rozdíl Elasticu je to, že zamene na to, aby se na ten klik hledávalo. A pokud na ty budete robiť veľa updateov, insertov, bude to pomalé, nebude to až také rýchle. Ako normálne tá baza. Ale na vyhľadávanie je to kurva rýchle proste. To sa iná nedá povedať. Problém, že to jako možná primárne vlastne není ani databáze, že je to vyhľadávací stroj. Áno. A fakt dajú sa na tým robiť všetky možné kombinácie, či už regulári dátumy, neviem čo všetko, matematické operácie, geografické, GPS-ka, všetko. Neuveriteľne mocná záležitosť. Perfektné. Jo, takže proto je tam ten mapping určite tých typů je tolik. Občas som si říkal, proč mapovať medzi řetězcem a číslem, že to v JSONu je, ale tam předpokladám, že teda je... Áno, je rozdiel medzi GPS-kom a podobnými integermi, floatmi a podobne. A tiež Elastic disponuje kadejakými nástrojmi, ako sú napríklad facety, agregácie, ja myslím, regulátory. Když se zabíháš do přednášek, kterou budeš mít příště, že? To sú práve nástroje, ktoré dokáže z toho Elasticu fakt vyžmýkať ešte viac, lebo malo ktorá databáza ponúka fungovanie ako keby naopak. To je vlastne perkulátory, sa to volá v Elasticu. Štandardne sa funguje tak, že človek má v databáze alebo v NoSQL-ku nejaké dokumenty, nejaké riadky, nejaké záznamy a chce na tým vyhľadávať. Takže väčšinou robí to, že vyskladá nejakú query a opýta sa, že daj mi dokumenty, ktoré mi vyhovujú tejto query. A on mu vráti nejaký zoznam. Ale perkulátor funguje naopak. Vy sa viete opýtať, že máme riadok alebo dokument s ID-čkom 1, 2, 3 a opýtam sa, že akým vyhľadávaniam vyhovuje tento dokument 1, 2, 3? A on mi povie, že vyhovuje vyhľadávaniam tomuto. To je skvelá vec. Keď človek potrebuje nájsť podobné veci alebo niečo, tak vlastne sa opýta, že tomuto dokumentu, aké vyhovujú vyhľadávania, on mi vráti tieto 4, tak ja pomocou tých 4 sa opýtam teda na všetky dokumenty a vrátim to, že toto sú podobné dokumenty. A to je len jedna z takých zaujímavých funkcií Elasticu. Takže se mi to vrátí blondinky, nikoli brunetky, předpokládám. Přesně? Že to vrací blondinky, když chcou, nikoli brunetky. Přesně tak. Vecpe tam to, co nepotřebujeme. Ještě teda ke kouši mě tam přišlo jako hrozně zajímavé, že to má vlastně vestavený webový server. Příhodné. No, jakože vlastně ty si můžeš, kromě těch views, tam může jde jako... Vlastně ty tou přílohou můžeš jako serverovat třeba HTML, no, takže si můžeš vlastně udělat něco, co ti jako na URL ti to vrátí HTML, vrátí ti to jako styly, všechno to tam můžeš mít jako vevnitř a vlastně se budeš i té databáze dotazovat, jo, takže vlastně všechno all in one, s tím můžeš teoreticky dokázat jako tam, kde si vystačíš JavaScriptem a nějakou jako něčím dobrým, tak nepotřebuješ vlastně nic víc, nepotřebuješ žádný LAMP, protože teoreticky to stejné dosáhneš tímhle způsobem. Myslíš to tak, že obrázky, CSS a takto, co všechno by bylo? To je v tom. Všechno by bylo v tom. Takže ty si jako, a v podstatě ještě,
když to potřebuješ potom nějak jako rozšířit nebo něco, tak zapneš druhý couch a řekneš tamhle je master nebo něco v tom smyslu a on se to zreplikuje, zároveň tím jako uděláš tím jako scaleuje, můžeš tím teoreticky jako nascalovat. Akorát s čím jsem si tam neporadil, si myslím, tak je vyhledávání právě. No jakože když chceš třeba vyhledat uprostřed slova a plus tím ještě nějak stránkovat, tak si myslím, že to tam je takový opruh, že to nestojí za to. Nevím právě, jestli jste to někdy potřebovali jako vyhledávat třeba uprostřed textu. Prostě projdu ty dokumenty všechny. Projdeš všechny ty dokumenty, jo. Uvažoval jsem nad nějakým, co to běží pod tím elastikem, nevím. Lucene. Co? Lucene. Jo, no, uvažoval jsem tady o tom, ale prostě. No, tak jestli nám to stačilo, že to mě přišlo na kauči. Jako nejzájem. Kauč ještě žije jako takhle, je to pořád. Já vím, že byla jedna z prvních, to byla taková jako revoluce, ale jako už jsem jako dlouho neslyšel. Vím, že právě v nějakém Ubuntu, jak ty jsi vzpomínal nějaký ten Android, já mám pocit, že to bylo v nějakém systému, v nějaké Linuxové distribuci, v nějaké komponenty použité jako backend, jako databázu. Ale od té doby už ne. Takže se tu bavíme o vyjasnutý technologii. Možná, že ne, jako, že je to pořád. Jako na tom Uralu to funguje pořád. Já mám Gentoo a prostě občas tam vydávám nějaké updaty. To tím je tam nějaký ten člověk, že to byl nějaká one-man show, ne? To dělal nějaký ten z Lotusu? Ježíš, ne. Já nevím, no. Dělal to nějaký jeden týpek, jeden Torres, který dělal si Lotus Notes, ne? A přišel tam s těma Jasonama, myslím, že byla ta historie. Dělal to jeden týpek, ale uchopilo se toho, to co dělá Apache. Jo, když to pod Apachem, tak to asi nebude mrtvý. No. Cože? Když to pod Apachem, tak to asi nebude mrtvý, no. Že? Jako ty věci. Ale z nějaký extra vývoj si myslím, že to není moc jiný. Tak asi je tam extra vývoj, nebo není něco prostě. To, co tam je, to je. No a jako třeba to není tool na to, prostě, když chceš vyhledávání, tak si to pořídíš elastika a... Kdyby máš elastika, možná můžeš to. Dobré, tak jestli máte nějaké dotazy ještě na Petra? Já bych teda potupnul ještě jednu věc. Já jsem chtěl tady po Tomášovi, jak si připraví nějakou přednášku o MongoDB. Tváří se strašně nadšeně. Já vám potom zjistím tu adresu na to. Ale měl na to málo času, do toho ještě trochu nestačí. 14 dní jsem říkal před výměrem, ale to znamená, že ta bůhka líbí. Kouči chtěl ještě se tam nějakou, jestli se tam, jaké rozhraní mezi tím Elangem, to je čistě ta engine, na tomu člověk nemá přístup a všechno se dělá v JavaScriptu, nebo je to ještě nějaký jiný? Já jsem si vždycky vystačil s JavaScriptem, ten Erlang v tomto je napsané, jo? LibreOffice je napsaný v C++, taky do toho C++ nemusím koukat. Stejně, no takhle, LibreOffice zase nemusím tolik programovat, no, to je pravda, no. Se ty dotazy takhle dělají, tak může... Tak si myslím, tak, že se k tomu Erlangu jako nedostaneš. No, dobře, tak možná to je Postgres. Pak mě teda, by mě zajímalo teda, jestli ten JavaScriptový interpreter je tam jako knihovna třeba, nevím, Node, nebo prostě jako jak to tam s tím JavaScriptem vlastně měli, nebo jestli napsali zvláštní interpret v Erlangu, aby nemuseli linkovat nějakou C-čkou knihovnu nebo něco takového, to nevíte. To bude asi něco staršího, protože už je to jako možná bude starší než třeba ten JavaScript. A zase na druhou stranu jako tam se s tím moc nedělá, jako já si myslím, že se tam jako toho tak moc neděje, že v těch dví uděláš fakt jenom ten math a reduce, jo, jako zase tam asi toho tak úplně nejvíc, jako nečeká si, že tam budeš dělat nějaké kejkly, to mě to mě jenom technicky zajímalo, jako kde to tam, jak ty jazyky, jaké mají místo, nebo jestli je tam nějaký styčný bod, nebo rozhraní nějaké mezi. Ani ne, s tím Erlangem se člověk fakt nedostane vůbec do styku, i když je to asi nějaký interpretovaný jazyk, jak jsem pochopil, no a JavaScript, ten je tam používaný skutečně jenom na ty map a reduce funkce. Protože když se u Erlangu mluví o nějaké databázi, tak tam se mluví v podstatě jenom o Reacu, jako což je ta databáze napsaná v Erlangu, jako dělaná pro ten, dělaná právě pro to. Tam si napsal React? Ne, já na 17.
Dobré, tak jestli nemáte dotazy další, tak to asi ukončíme. Děkuji Petře, že jsi připravil teda na parádě přednášku.